stojí. A ah, když to dobrý dělej. To je ono. Kolik 72? Jsem tam Pamela Anderson. Jo. 92? Jo. 31. Padesát. Tak teďko plapu, jo? Plapu, jako ty. 14. Tak, varláka. Dobře. Ty se možná schovej trošku, aby... Ke mně. Běž ode mě, ty jo. Kus. Dobrý. Tak, jo, pevný hřbet. Stěla lehce klenutá bedra. Tam ty zkouška vystavy máš, až to první.